Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5, ve které mám pro vás tentokrát připravené doprovodně bizarní věci. Všichni známe obrovské firmy a to, co dělají. Například všichni víme, že Pepsi dělá kolu, Nokia dělá elektroniku a někdy se tyto značky snaží experimentovat s jinými bizarními produkty. Od Colgate, Pepsi a dalších známých značek tu jsou nějaké naprosto šílené produkty, které stojí za to vidět. Ještě než tohleto video začne, tak bych vás chtěl poprosit, abyste dali like na moji Facebook stránku, kde se můžete dozvědět plno zajímavých věcí a aktualit, které na kanálu ani nevidíte. A pokud tam máme solidní počet lajků, tak vás tam čeká odhalení jednoho velkého překvapení. Páté místo. Dr. Pepper. Značka Dr. Pepper vyrobila výrobek, který se zcela liší od toho, co tahle značka vyrábí, což je nealkoholický nápoj. Nevyrobila sice něco tak odlišného, jak ostatní firmy v tomto videu, ale i tak tento výrobek je odlišný. Před pár lety se kolou ochucený třešňový nápoj Dr. Pepper rozhodlo udělat vlastní barbecue omáčku. Ochucená barbecue omáčka by byla podivná sama o sobě, ale třešněmi je to ještě divnější. Nebylo to velice překvapivé, že ji většina lidí nenáviděla, ale bylo pár lidí, kteří opravdu milovali. Na Amazonu je napsané, že vždy není skladem. Ale pokud chcete vyzkoušet tuto omáčku na grilování, nemusíte mít strach, neboť fanoušci skutečně vyrobili stovky online receptů na vyrobení tohoto zvláštního produktu. Čtvrté místo. Cheetos. Cheetos jsou známé tím, že dělají lahodné, chutné a velmi drobící chipsy. Cheetos jsou tak dobré, že někteří mají rádi, protože zanechávají svůj chuť na rtech. Takže Cheetos se rozhodli, že se pokusí udělat vlastní balzám na rty. Zní to jako vtip, ale Cheetos se opravdu setkali s lidmi, kteří měli mít na rtech vůni síru. Jen představ, že si dáváte pusu na svém prvním rande a váš partner má rty vonící od síru. Nenže balzám na rty chutná jako sír, ale také byl navržen tak, aby se člověku, který nosil tento balzám, lepili na rty drobky z Cheetosu. Lidé, co balzám ochutnali, říkali, že chutná jako Cheetos, ovšem od zkusu se tohoto balzámu neprodalo, protože byl prodej brzo zrušen. Třetí místo. Harley Davidson. Harley Davidson je nejslavnější značka motocyklů na světě. Jsou populární u lidí, kteří procházejí krizí středního věku a samozřejmě jsou typickými motocyklisty s vousy a koženým oblečením. Ale to, co není oblíbené u mužů s vousatými bradami, je zdobení dortů. To je důvod, proč mnozí lidé byli velmi zmateni, když Harley Davidson oznámil, že budou vyrábět tematické dorty. Vyrobili si vlastní sadu pro zdobení dortů pro lidi, kteří znají někoho, kdo miluje Harley Davidson a má narozeniny. Zní to velmi zvláštně, a to proto, že to alespoň bylo to, co mnozí zákazníci si mysleli. Někteří majitelé motorek si stěžovali, protože říkali, že díky této soupravě dortů vypadají méně máčo. Tento výrobek stál asi jen $8. Mnoho lidí si to ale nekoupilo, když vidělo, že je to doprovodně divné. Druhé místo. Pepsi. Pepsi je druhou nejoblíbenější značkou koly a každoročně prodá kolu více než za $9 miliard. Což znamená, že Pepsi je velmi slavná ve více než 190 zemích. Tato značka je také známá za míchání mnoho věcí dohromady a občas zveřejní nějaký tento mix jako limitovanou edici. Například dortovou příchuť, kterou zveřejnili před pár měsíci. Ale to, co většina lidí pravděpodobně neví, je to, že v listopadu 2015 Pepsi spustila výrobu dvou typů mobilních telefonů. Ne, nedělám si srandu. Oba měli Android a byly pojmenovány Pepsi P1 a Pepsi P1S. Zpočátku byly uvolněny v Číně, ale byly také k dispozici na krátkou dobu v USA a překvapivě bylo mnoho lidí zmateno tím, že viděli značku nealkoholických nápojů na mobilním telefonu. A neměla moc dobré parametry a definitivně to nechutnalo tak dobře jako Pepsi. Pokud chcete tento telefon vyzkoušet, tak to mám pro vás dobrou zprávu. Můžete si koupit jeden na internetu za zhruba $100. První místo. Colgate. Určitě znáte tu hnusnou chuť, když sníte něco po vyčištění zubů. To způsobuje zubní pasta a právě Colgate je jedna z nejpoužívanějších zubních past na světě. Tato společnost se rozhodla, že budou vyrábět předkrmy, které se snažili prodávat před pár lety zpátky. Toto jídlo pravděpodobně nebylo tak špatné, ale spojitost jídla a zubní pasta opravdu odradila některé lidi. Bylo to jako kdyby se Marlboro rozhodlo prodávat balenou vodu. Jejich jídla byla kritizována za špatný marketing, protože nedělali žádnou snahu rozlišovat značku zubní pasty Colgate od jídla.
protože používali stejné červené logo a fotografie jídel vypadaly strašně nevýrazně. Tyto produkty byly v regálech 2 roky, dokud nebyly vyřazeny z prodeje z důvodu velmi nízkých prodejů. Toto byla jedna z největších marketingových chyb všech dob a toto je často nejvíce používaný příklad na školách o podnikání. Jídla, které obsahovaly lasagne a losos, byly nazývány jako rodinné gurmánky, ale přesto nikdo nechtěl jídlo od Colgate. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych velmi rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Už jsme ale fakt na konci tohoto videa. Loučí se s vámi Zek. Čau.